Myslím si, že všichni znáte ten pocit, když máte nějakou úplně dobrou chálku a ty si k počítači s vidinou toho, že si na YouTube pustíte úplně nějaký litý video, ale YouTube moc neyoutubuje a vy musíte 3 hodiny jako plní kreténi hledat nějaký dobrý video, u kterého byste se najedli. Tak přesně to se před pár dny stalo i mně. Jednoho krásného dne jsem seděl u svého počítači, přede mnou byla ta největší chálka na světě, chleba ve vajíčku. A já jsem vůbec neměl na co koukat, scrolloval jsem YouTubem tak 5 hodin, když v tom na mě vyskočil nejnovější trailer od Total Filmu na horor jménem Klaun v kukuřičném poli. A já, jelikož jsem hororový nadšenec, tak jsem si řekl, že se u toho najím, protože to je přece úplně normální. A abyste si nemysleli, já mám rád horory, mám rád i ty dobrý, i ty špatný. No a my se právě teď jdeme podívat na trailer k tomuhle masterpieceu. Trailer začíná scénou, kde mladí středoškoláci popíjejí u ohně a teď se podrž v kukuřičném poli, kámo. Já vím, tyhle, bylo to fakt nečekaný. V tom se jedna holka, budeme jí říkat třeba Saša, rozhodne out of nowhere odejít od ohně a projít se mezi kukuřice. V tom se její boyfriend, budeme mu říkat třeba Vasil, rozhodne jít za ní. Když v tom... Jess? OK, 2 věci, kámo. Kde se tam kurva vzal a co to je kurva za sound efekt? Tohle to není zvuk, když tasíš vidle. Tohle je zvuk, když tasíš meče v KCDčku. Bro, asi tě překvapím, ale vidle nedělají žádný zvuk. To je jedno, Vasil umírá, teda asi. A my se přesouváme ke dvojci táty s dcerou, který se nejspíš podle kontextu stěhují do Nového Města, kde ta Borka řekne, že to tam vypadá jako zaseknutý v 90kách. Stejně jako většina maloměst v Americe. Takže počkat, teda rychlá rekapitulace. Máme tady město, ve kterém máme kukuřiční pole, ve kterém máme klauna s nožem. V další scéně se dozvídáme, že ve městě Kettle Springs, ve kterým se odehrává celý tento film, jim opravdu záleží na tradicích. A jakých tradicích? Vánoce? Halloween? Velikonoce? To ani hovno. Oni uctívají Frenda. A kdo je to Frendo? The clown on all the Baypen labels. To je úplná pičovina, kámo. Pokud jsem správně pochopil, tak Frendo je nějaký maskot nějaký zasraný firmy Baypen. Co to je zébku? Proč tam uctívají? V USA taky neuctívají klauna McDonalda. Co to je zébku? Pak tady máme scénu, jak všichni točí s takovými těma klaunskýma krabičkama. O můj bože, to je Černoch? Nechci předbíhat, ale myslím si, že vím, kdo zemře první. Ahoj lidi, tady a... Já to věděl! Proč je každý americký horor tak kurva rasistický, že tam vždycky umře Černoch jako první? Chudák, kámo, nech toho bejt, co tvé na tom plátně 2 sekundy a už má chcípnout. OK, co tu máme dál? O, hele, to je Frendo. Check it out, it's Frendo! OK, kámo, jsi čurák reálně, bro, má evidentně úplně radost z toho, že vidí Frenda a ty ho zabiješ. Kámo, reálně tohle si týpek nezasloužil. Pak je tady tahle scéna. Call 911! Where's the button, Jen? What is this? What kind of phone is this? OK, kámo, to je golden scéna, to je reálně nejlepší scéna z toho traileru, tohleto. Pak už je tady jenom sestřih nějakých takových naháněček, který reálně vypadají docela dobře. A trailer nám končí touhle scénou. OK, to bylo cool, nebudu lhát. OK, a teď k takovému tomu shrnutí. I přesto, že jsem si z hodně věcí v traileru dělal prdel, tak si myslím, že to nemusí být úplně špatný film. Zvlášť ty chase scény vypadaly fakt dobře a ta scéna s tím telefonem, ta byla super. Ale taky si myslím, že film nebude nějak vyčnívat z řady ostatních hororů. Je to prostě takový klasicky přes šablonu udělaný. Máš tady maniaka, co zabíjí teenagery, je to doslova v každém hororovém filmu. Myslím si, že to nebude nějak výjimečný a rychle se na ten horor zapomene. Taky jsem slyšel, že tenhle horor má knižní předlohu a že prý ta knížka byla celkem dobrá, což já nemůžu posoudit, vypadám jsem jako někdo, kdo čte knížky. Takže overall, myslím si, že film špatný nebude, i když mi doteď nedává smysl, jak je možný, že tam uctívají nějakého zasraného klauna. A hlavně jsem si taky myslel, že éra klaunů v hororech už je dávno u konce, ale s tím, že nám nedávno vyšel i trailer na nový It, tak asi klauni furt táhnou. Navíc režisér tohohle filmu dělal i horor Smile, což
Pokud jste to viděli, tak to byl celkem dobrý, nebo minimálně mně se to líbilo. Takže myslím si, že ten film nedopadne špatně, fakt se na něj těším. A vy mi do komentářů napište, co si myslíte o traileru a jestli se na film těšíte i vy. My už jsme u konce, prosím dejte like a odběr, pokud se vám video líbilo, opravdu moc to pomáhá a já se budu těšit zase někdy příště. Zatím čus.